je nějaká písnička lirická, zamilovaná, už proto, že jsem si tady mezi máma všimnul několika zamilovaných dvojic a trojic, jo, a náhodou jednu takovou písničku máme v repertoáru, jmenuje se Včera večer usila, já to pro mě zkusila, že ta písnička se hodí nejvíc pro třetí naší solistku, kterou se uvozíme, pro Lenku Šindelářovou. Není to umělý, je to člověk normálně. Zas, pánové, nesmějte se jí tak, ona to nemá ráda, jestli chlapi smějou. On se to s váma může vyřídit taky, ona má dobrou paměť na obliči, ona si vás najde někde. Vy se smějete, ale s ní není legrace. Ona totiž chodí na karate. Její manžel se jí ptal, proč chodí na karate, a ona mu říkala, no až půjdu někdy v noci domů a bude tma, by mě nikdo neznal se mě, že? A on prej říkal, neboj se, taková tma nikdy nebude, tak se na ní radši dejte poslat. Zase prosím bych vás, aby je taková velká prozba, až to někde bude chodit kolem vás po představení psát, v žádném případě to nebezpečný, v žádném případě nekrmit, jo. To si dáte špatného, normálně chcípne, že? Tak, písničko Včera večer usila, já to pro ně zkusila. Sázeli se okaři, komu z nich se podaří dát mi první pusu. Nevinná už nechci být, nikdo mě tu neslíní za naivní husu. Včera večer usila, já to pro ně zkusila, jam tady